jsem rád, že jsme se teď sešli, že jsme mohli pána chválit a uctívat a velebit a mít památku páně, což je u nás takový stěžejní bod, úplně před Bohem. A tak já bych v dnešním kázání bych chtěl promluvit na téma cestování, cesty. Nemyslím cestovat jako po Evropě, ale cesta s pánem. Takže jmenuje se to Na cestě. A my někam jdeme a s někým a za někým a někam. A kdybychom mohli modelovat různé situace. Já jsem včera v pátek mě chytil vlastenecký duch a obětoval jsem svoje pohodlí a šel jsem na pětní akt na náměstí Masarykovo náměstí v Žamberku, kde se položili, jako kytice se položila k Masarykově. A tak jsem jako šel, viděl jsem se, jako jsem pocítil jako odpovědnost za společnost, že já teda tam mám být. Když jsem tam přišel, tam byla dechna, dechovka teda žamberická, pan Tyrner dirigoval, asi 25 lidí, možná 30, většinou to byli rodiče těch z dechovky. A byl tam pěkný akt, kde promluvil pan Severin, myslím, že se jmenuje, o Masarykovi a o té demokracii, a tak tam položil kytky a starosta říkal, a teď vás všechny zvu ještě do vojáčkových sadů, kde uctíme památku toho Havla. To byl jako legionář italský, který bojoval proti Rakousku-Uhersku, a pak tam je ještě 109 men lidí, kteří padli v první světové válce ze Žamberka. Tak jsme tam šli a teďkom vlastně nikdo nešel, jenom já z té veřejnosti. Takže šla ta suita těch z městského úřadu, pak šli čtyři jako chlapi, kteří představovali pátračku z Pardubic, jako z první republiky, měli nové bodáky a pušky a ty šli jako za sebou. Pak šla ta suita z městského úřadu a pak šli hasiči. Těch bylo 7 a já jsem byl 8 vzadu. Já jsem se přidal do jejich dvojstupu, no jsem šel s nima. Vedle mě šel ještě syn někoho z nich, takže jsme byli to řekli strudl. A mocně jsme teda šli, přišli jsme tam z té vojáčkové sadům a teď tam jsem byl jediný za veřejnost, v podstatě dospělý člověk. A tak tam položili věnec, ten obítku teda, a ten pan Severin tam zase něco chtěl říct a starosta, tak pojďte sem, jako na mě v podstatě. Tak jsem tam přišel a stoupil jsem si vedle něj a slyšeli jsme ten příběh o tom, proč to tam bylo, jak to tam je. A pak se přesuneme k památníku toho pana Havla, toho bojovníka Havla, tak zase jsem šel s těma hasičem a svým klukem, jako vzorný občan. A pak jsme si vyslechli ten příběh toho člověka. Já to neříkám proto, aby jsem nějak machroval nebo něco. Ale prostě... Můžete jako bych proměnit známku, neznáš číslo, aby paní zpracovala? Nebo ať se tam skočí asi? Tak se tam zajdou. Dobře, asi to je ten zelená střecha, vy tady to máte. No, tady tak tady největší pane. Já jsem to asi opravdu chytil takovou odpovědnost za společnost. V tomto smyslu, že jestliže chceme, jakože neseme evangelium lidem, tak bychom měli projevit sounáležitost těch občanské společnosti, aby viděli, že se neoddělujeme, že nejsme mimo nikde a že nejsme jenom ti, kteří do nich, jak se říká, valí evangelium a podobně. A taky i vzhledem k tomu, co se děje ve světě, co se děje dneska v republice s těma výrokama prezidenta a podobně. Takže jsem chytil takovou odpovědnost a vydal jsem se tedy na cestu na tu oslavu. To je takový příběh z života. A byl jsem rád, že jsem tam šel a byl jsem z toho dobrý pocit, jako to bylo dobrý, že jsem se něco dozvěděl. Aby jsme začali, tak si přečteme Matouše 12. kapitolu, verš 1. až 14. Já to asi trošku zkrátím, nevím teď přesně, ale přečtu to tady ze svých poznámek. Takže Matouš 12, 1, 14, jestli už to máte, kdo máte písmo. Citujeme Matouš 12, 1, 14. Jednou v sobotu Ježíš procházel obilím, jeho učedníci dostali hlad a tak začali trhat klasy a jíst. Když to uviděli farizeové, řekli mu, podívej se, tvoji učedníci dělají, co se v sobotu nesmí. On jim však řekl, co pak jste nečetli, co udělal David, když se svými muži dostal hlad, jak vešel do Božího domu a jedl posvátné chleby předložení, které nesměl jíst on ani jeho muži, ale pouze samotní kněží. A nečetli jste v zákoně ani to, že kněží svou sobotní prací v chrámu znesvěcují sobotu a jsou nevinní? Říkám vám ale, že zde je někdo větší než chrám. Kdybyste věděli, co znamená chci milosrdenství, ne oběti, neodsuzovali byste nevinné. Syn člověka je totiž pánem i nad sobotou. Odešel odtud a přišel do jejich synagogy. A tam potom se stalo to, že v té synagoze
Ježíš uzdravil muže s ochnutou rukou a závěrem obou střetů je, že farizeové se pak odešli radit, jak by ho zničili. Takže to máme toliko z textu. Matouš píše evangelium, kterému rozuměli Židé, kteří našli v Ježíši svého mesiáše, svého spasitele. Farizové a zákonnici naopak měli s Ježíšem problém, to víme všichni, a od jisté doby ho chtěli odstranit, protože se stal nepohodlným. Na druhou stranu je potřeba říci, že farizové zákonnici sehráli pozitivní roli v době, kdy Palestina patřila do tzv. Seleukovské říše. To bylo, když zemřel Alexandr Veliký, tak se ta Alexandrova říše se rozdělila na čtyři díly mezi čtyři generály. A jeden z nich byl ten Seleukos, takže Seleukovská říše. Tam šlo o udržení identity vyvoleného Božího národa v Hospodinu. Já to teď krátce vysvětlím. A tady v tom případě sehráli farizové a zákonnici dobrou roli. Bylo to asi 100 let před příchodem Pána Ježíše, nebo 150. Seleukovská říše byla založena po smrti Alexandra Makedonského, když se jeden z jeho generálů Seleukos I. ustanovil v roce 312 před Kristem pánem Babylonu. To bylo velké území, ano, protože Alexandrova říše byla obrovská. A on se stal pánem Babylonu, kterému patřili také Fenicie a Palestina. Mnoho stávajících měst bylo přinuceno leckdy i násilím přijetí řeckého filozofického myšlení, náboženských zvyklostí a řecké kultury. On prostě chtěl, aby se to všechno pořečtilo. Bez ohledu na historii, na ty kořeny. Snaha o promísení řecké a domorodé kultury, náboženství a filozofických ideí se setkala s různým stupněm úspěchu. V některých částech říše vyvolala povstání, na jiných místech byla naopak přijata. Židé se stavili na odpor, ty s tím vůbec nesouhlasili. Antiochos IV. Epifanes byl králem Seleukovské říše někdy v letech 167 před Kristem a myslel to vážně. Přitvrdil a začal s velmi pečlivou helenizací, to znamená pořečtěním ovládaného území, do kterého patřila i Judea, kde tedy samozřejmě je Boží vyvolený národ. Když v roce 167 před Kristem vstoupil se svojí armádou do Jeruzaléma, zakázal Židům jejich aktivity, tedy zamezil vykonávání kultických úkonů v chrámu, to znamená oběti, které směly přinášet, zakázal šabát, obřízku a Židé se museli účastnit obřadu pro helenistické bohy. To byl obrovský zásah do identity národa, který patřil a patří Hospodinu. Obrovský zásah. A tady právě sehráli velmi dobrou roli farizové zákonníci, kteří udržovali historii, udržovali tradici a neohnuli hřbet. Dokonce ten Antiochos IV. Umístil do jeruzalémského chrámu sochu řeckého boha Dia. A to už byl vrchol. A asi v letech 165 až 161 před Kristem kněz, který sloužil chrámu, Matityáš, makabejský, spolu se svými stoupenci vyhnal řeckou posádku z jednoho města a tím začalo tzv. Makabejské povstání. To je historická událost. Svým nástupcům určil svého třetího syna Judu, který měl pro svoji sílu přezdívku Juda Makabí, tedy Juda Kladivo. Mně se líbí ta přezdívka Juda Kladivo, to byl silák. Právě do tohoto období můžeme vložit začínající vliv farizeů a zákonníků. Oni sehráli tu rozhodující roli a postavili se proti narůstajícímu helenistickému vlivu a podporovali tu revoluci. To makabejské povstání, dokonce vlastně sám kněz ho začal. Svým způsobem zachránili Židy od úplného pořečtění a obrátili myšlení společnosti zpátky k judaistickému monoteismu. A to už vás už nadal nebudu unavovat, to jsem musel říct, to je jako z historie. V našem příběhu jsme přes 100 roku dále a je zde Ježíš z Nazareta se svým programem obnovy toho judaismu. Rozumíte, farizové a zákonníci, ty drželi ten judaistický monoteismus v těch kleštích, v těch předpisech a teď přichází Ježíš a začíná mluvit trošku jinak, začíná mluvit jinak a ono se jim to nelíbí. Ježíš v kázání z hory říká toto: pokud vaše spravedlnost nebude o mnoho převyšovat spravedlnost znalců písma a farizejů, nikdy nevstoupíte do nebeského království. Matouš 5.20. Já jenom připomenu, že nebeské království rovná se Boží království, to je stejný výraz.
akorát, že jinak označen. Dnes rádi a v podstatě i správně argumentujeme, ano, Kristu naše spravedlnost převyšuje spravedlnost strážců duchovních a společenských hodnot. To je pravda. Naše spravedlnost je v Kristu a je větší. Díky víře a přijetí spasení v Kristu jsme už do duchovního prostoru Božího království vstoupili a jsme v něm. My žijeme v prostoru, duchovním prostoru Božího království. Jenže tohle ještě nestačí, je zde král králů a pán pánů, který v něm co? Který v něm vládne. A teď je otázka, zda se já mu podřídím a nebo nepodřídím. Do jaké míry se mu podřízuju a do jaké ne. Jestliže jsme tuto duchovní pravdu tedy přijali, pak důkazem je a bude, jak se nám daří převádět tuto skutečnost duchovní do našeho běžného praktického života. Chceme-li žít Božím království pod Boží autoritou, pak musí být Ježíš Kristus naším pánem v každé vteřině našeho života. Já vím, že to jsou silná slova. I pro mě. Sám jako, to není až tak skutečnost, ale já chci, aby byl pán Ježíš pánem v každé vteřině mého života. Všimněme si množného čísla. Já se považuji za toho, který má ještě mnoho řešit. A pamatujme si na to, že do konce života budeme mít co řešit. Vždycky budeme moct něco vylepšit, něco změnit, nějak se víc přiblížit k Bohu a podřídit se mu. Ukážu vám jeden příklad, kdy mý duchovní otcové lpěli na liteře. Protože já teď se odpíchnu od toho, že ti zákonníci a farizové mu tam vytýkali, že porušují ty předpisy. Jo, takže naši bratři, já nejde jako propoučení, to není jako myšleno já, že bych někoho chtěl zesměšňovat. Ale chci ukázat na jedno lpění na liteře písem. Někteří křesťané byli v mém životě a jsou tak fundamentální, že vyžadují, aby věřící vždy říkali Pane Ježíši. Když jsme se modlili, tak to jsme nemohli říct Ježíši, ale museli jsme říkat povinně Pane Ježíši. Když jsem kázal a že jsem začal někdy ve 20 letech pravidelně mluvit, tak jsem si nedovolil říct Ježíš, protože jsme měli říkat Pán Ježíš. Rozumíte? Ono vám to připadá opravdu, ale já jsem to viděl, když jsem byl v těch letech, tak to tvrdě platilo. Jo? Až přišel bratr Kořínek, to byla persona našich zborů, velmi vzácný muž, který snad měl jazyky, cizí dokonce, ale to žido nevěděl v té vnější době. A on se odlišoval od těch bratří, od těch person. A občas to hodně zaznělo v kázání Ježíš. A já vím, že bratr Drbal, to byl zase bratr z Brna, který potom byl tady v Žamberku, vlastně můj duchovní otec svým způsobem, se vždycky šklebil, jak to, že říká Ježíš, když je to náš pán Ježíš. Pak přišel bratr Vaďura, to byla taková nová krev, který už běžně mluvil o jako Ježíši. A když zemřel bratr Drbal a odešel na věčnost, tak už v Žamberku nebylo nikoho, komu by to zásadně vadilo, začali jsme mluvit jednou Ježíš, jednou Pán Ježíš podle situace, tak jak to vyznívá s písem, anebo jak to vnímám. Ano? Takže to je taková drobná zkušenost ze života. V podstatě tam byla chyba ještě to, že se to stalo frází naučeným oslovením bez pochopení obsahu. Oni vycházeli, ti bratři, kteří nám toto nařídili, 1. Korinským 12.3, cituji. Takže 1. Korinským 12.3. Proto chci, abyste věděli, že nikdo, kdo mluví v Duchu Svatém, nemůže zlořečit Ježíši, tak jako nikdo nemůže prohlásit Ježíš je Pán jedině v Duchu Svatém. A nebo v kralickém překladu žádný nemůže říct Pán Ježíš jedině v Duchu Svatém. A tímto nám to zdůvodnili, že máme Ducha Svatého a že tedy máme říkat Pán Ježíš. A já říkám, každý může říct Pán Ježíš, i ten nevěrec, i ten satanista to může říct. Může to vyslovit? No může. I když není věřící a Ducha Svatého nemá, není to žádný problém promluvit. Člověk člověka lehce oblafne nějakými výrazy, frází, ale už neoblafneme Boha. Smyslem verše není příkaz k povinnému oslovování Ježíše Krista, ale vyjádření skutečnosti, že se Ježíš stal mým pánem, haleluja, mým pánem, ale skutečným pánem. Nejenom, že to vyslovím, nejenom, že to řeknu, to může říct kdo. I bez Ducha Svatého, ať mi to nikdo neříká. Ale jestliže máš Ducha Svatého a máme ho, tak potom, když řekneme Pán Ježíš, má to svoji váhu, protože já ve svém životě se aspoň snažím naplňovat ten smysl, že panuje a vládne. Rozumíte mě? Takový postoj křesťané je podobný vztahu pána a otroka. Teď půjdu trochu na tenkej led, ale říkám dopředu, nezatracujte mě, dobře to dopadne. Tak by řekl ten takový junior.
Takže jsme také vážení a milí otroci Ježíše Krista. Hned to vysvětlím. Věřící mají v písmu řadu rolí. Když jsme se znovu zrodili, tak jsme dostali novou identitu. O tom se tady často mluví. Víme to. Už nejsme synové vzpoury, podle Efeským 2. kapitola, tedy proti Bohu, ale stali jsme se Božími dětmi a jsme s Bohem. Jsme s ním. Stal se autoritou v našem životě. Obrazně řečeno, v duchovní rovině jsme dostali novou DNA. Tady to Pálka nedávno tady vyslovila, si pamatuju. Mimo jiné, je tady někdo, kdo neví, co je ve skutečnosti DNA? Ruce nahoru, ale opravdu úplně. Já když jsem to psal, to kázání, tak jsem si říkal, Václave, tak to teď řekni ze svý hlavy. Vážení a milí, já jsem měl střední školu zemědělství zaměřené na pěstitelství se zaměřením na zemědělské meliorace, jediná škola v republice, Mikulově na Moravě. A tam jsme měli předmět šlechtění rostlin, jeden ročník. Patřil jsem k těm, kdo se zajímají hlouběji o probíranou látku. Takový bujer trošku. Pamatuji si, že jsem si kupoval odbornou literaturu a na konci studia jsem měl asi 20, možná až 30 knih, odborných knih, které jsem si koupil v knihkupectví. A to jsem ještě jako dostudovával k tomu. Přesto jsem si raději vzal na pomoc pana Googla, abych to neskazil. Takže když jsem seděl za počítačem, tak by mě dal pan profesor Ovečka asi dvě nebo dvě minus. No, takže jsem něco věděl, ale ne úplně všechno. Hned to tady vysvětlím. DNA je zkrátka kyseliny deoxyribonukleové, a já jsem právě říkal desoxy, takže to je špatně, tak deoxyribonukleové, která je nositelkou genetické informace téměř všech organismů. DNA je tedy pro život nezbytnou látkou, která ve své struktuře kóduje, jako když píšete program na počítači, a buňka zadává její program a tím předurčuje vývoj a vlastnosti celého organismu. Proto jsme každý jiný, protože každý máme jinou DNA, v podstatě jinou strukturu. Ano? Proto má někdo světlý vlastně druhý už je nemá, třetí, já nevím, ještě tím je to kluka jako holka, jo. No, jako povahu a to všechno je v tom. Tak jsme se tedy v Kristu stali těmi, kdo mají identitu, tu DNA máme kristovskou. DNA Pána Ježíše, máme identitu v něm. Taky jsme v Kristu se stali Božími dětmi, Jan 1.12, které mají v nebi koho? No nebeského Otce. My nejsme otcovi děti, na to pozor, prosím vás. Pozor, my jsme Božími dětmi. Žádná Boží osoba si neusurpuje právo získat si nás pro sebe. Bůh, ano, jsme Boží děti, kteří mají v nebi Otce, Syna a Ducha Svatého máme my v srdci. Jsme také synové Boží, Římanům 8.14, jsme služebníci, Lukáš 17.11, Římanům 6.6, přátelé, Jan 15.14, a taky otroci, Římanům třeba 1.1. Nemyslete si, písmo je bohaté, košaté, a proto musíme říct jenom haleluja, sláva Pánu, že ho máme. V řeckém textu Nového zákona je toto slovo používané, jde o výraz důlos. Prvním významem je v překladu slovo otrok a druhým významem je sluha. A všechny překlady raději tam píšou služebník, místo aby napsali ten otrok, protože to připadá někdy to jako drsné. Ale já jsem přišel na to, že to drsné vůbec není a hned vám to vysvětlím. Například apoštol Pavel se představuje věřícím v Římě slovy. Pavel, služebník Krista Ježíše, povolený za apoštola, vyvolený ke zvěstování Božího evangelia. Římanům 1.1. Správně tam má být Pavel, otrok Krista Ježíše. Dám jiný příklad, který se týká našeho bývalého života bez Krista. Římanům 6.20. Když jste byli služebníky hříchu, měli jste svobodu od spravedlnosti. A tam je napsáno doslovně, když jste byli otroci hříchu, měli jste svobodu od spravedlnosti. A já dodávám, tak jsme si dělali, co jsme chtěli. Byli jsme svobodní od Boží spravedlnosti, dělali jsme si všechno, co nás napadlo, bez ohledu na to, co si o tom myslí Bůh. Měli jsme svobodu od spravedlnosti. Takže jsme žili nespravedlivě, to znamená ne pomlčka správně, ne podle Boží vůle. Takový život Bůh určitě nikomu nepřeje. Já si neumím představit, jak bych žil bez Krista. To nejde ani, jo? Protože já jsem uvěřil brzo, já jsem nezažil nějaké veletoče ohledně hříchů a podobně. Já jsem žil takový hodný chlapec, mnoho jsem toho nenapáchal, ale opravdu někdo si prožil život naplno ve světě, pak uvěřil
A já věřím tomu, že si o to víc váží možná toho, kým je teď Kristu, že je taky nejenom tím služebníkem, božím dítkem, ale také tím otrokem. Teď je to důležité, teď dávajte pozor, otrok není jako otrok. Důležité je, že otrok důlos v biblickém pojetí vstoupil do otroctví dobrovolně a ještě k tomu z lásky k Pánovi. Toto je, rozumíte, poenta. Když někdo slyší, že jsem otrok Ježíše Krista, no jo, tak si představí pána s karabáčem, kterého sešlehá, když nepůjde zvěstovat evangelium, kterého sešlehá, když nepůjde do zhromáždění a podobně. To je nesmysl. Podívejme se na pátou Mojžíšovu. No a tady mám odkaz. Jo, je to pátá kniha Mojžíšova, 15. kapitola, verš 17. a verše kolem toho. Takže si to můžete najít, pátá Mojžíšova, 15.17. Po případě ještě verše předtím, nevím teď přesně, který to slovo. A tam budeme citovat, jo? Takže tam se mluví jasně, když bude žid prodán židovi do otroctví v době staré smlouvy, co se stávalo, protože někdo zkrachoval, šel na buben a nezbylo mu nic jiného, než aby šel dělat otroka někomu jiným. A oni se snažili jít těm svým soukmenovcům. Proč? Protože, cituji, bude tvým otrokem po 6 let, ale 7. roku jej propustíš na svobodu. Oni tam nebyli na věky, natrvalo. 6 roků musel být jako otrok, musel poslouchat pána a tak dále, ale 7. rok ho musel ten žid pustit. Když by propuštěný otrok řekl, cituji, nechci od tebe odejít, protože miluji tebe za prvé, i tvůj dům za druhé, a je mi u tebe dobře za třetí, tak bude prožít tvým otrokem. To znamená, abyste tomu rozuměli, někdo byl otrokem, měl být propuštěn a on řekl, já nechci pryč, já chci být u vás. Já chci být na věky vaším otrokem. A je ten důvod, že miluje pána, miluje jeho dům a že mu je u něj u nich dobře. Všimli jste si toho důvodu? Proč se propuštěný chce zůstat otrokem navždy? No přeci miluje svého pána i celý jeho dům. Je mu tam dobře, cítí tam lásku a už nikdy nechce jinak. Jeho rozhodnutí bylo stvrzeno symbolickým úkonem, který taky bolel. To je zajímavý. Vezmeš šidlo, přivítneš mu ucho ke dveřím a bude prožit tvým otrokem. Stejně učiníš i své otrokyni, Deuteronomu 5. Mojžíšova 15.17. Vidíme tady, že tenhle proces byl úžasný v tom, že symbolicky bylo připíchnuto ucho toho, který se rozhodl být otrokem navždy, toho pána, šídle prostě k těm dveřím, a ten symbolický úkon do nebe signalizoval rozhodnutí, že to tak je. Tohle má sloužit pro naše povzbuzení a pochopení, o čem role otroka Ježíše Krista je. Takže v prvé řadě milujeme svého pána. Ano, milujeme, milujeme. Za druhé milujeme jeho dům a tím já tak vnímám, že to je církev boží, místní zhromáždění božího lidu. Nenadarmo je napsáno jadrnou kraličkinou láska zajisté Kristova výže nás, 2. Korinským 5.14. To znamená, my vytváříme eklesii, zhromáždění božího lidu, protože je v nás boží láska a my se navzájem milujeme tou boží láskou. To nás k sobě přitahuje, protože patříme do jedné církve, patříme pod jednoho pána. Spojuje nás to a není to žádná bezduchá povinnost, ale má to být prostě pro nás úžasná radost, že se zase vidíme, že jsme spolu, že jsme ten dům toho pána. A to třetí, co patří k roli biblického otroka, je, že je nám u našeho pána dobře. Je nám u něj až moc dobře, vážení a milí. Jeho přemýšlení s námi totiž není o čem, není o trápení, ale o pokoji. To je úžasný verš, přečtěme si Jeremiáš 29, 11, 12. Náš pán je dobrý, náš pán nás miluje a my milujeme jeho a proto jsme jeho otroci. A zapomeňte na to, co jste četli kdy o otrokářství v nějakých beletrích. Tak jdeme citovat. Neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinů. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Budete ke mně volat a chodit ke mně, modlit se ke mně a já vás vyslyším. No to je úžasné zaslíbení tohle. Víte, kdy ten výrok zazněl? Když prorok Jeremiáš poslal přesídlencům z Jeruzaléma do Babylonie dopis, ve kterém je Hospodin nabádá, aby nepodlehli smutku a depresi z toho, že se ocitli v neznámé kultuře v cizí zemi daleko od svého kultu. Toto je úžasný. Můžeme si citovat jako Jeremiáš 29.47. Stavějte ten vzkaz toho proroka. To byl vlastně, byla Hospodinová řeč tomu lidu, který byl v tom babylonském zajetí. A Hospodin skrze proroka promlouvá toto. Stavějte domy a bydlete v nich,
Vysazujte zahrady a jeste jejich plody. Berte si ženy, ploďte syny a dcery. Berte ženy pro své syny, prodávejte své dcery za muže, ať rodí syny a dcery. Rozmnožujte se tam, ať vás neubývá. Usilujte o pokoj toho města, do něhož jsem vás přestěhoval. Modlete se za ně k Hospodinu, nebo v jeho pokoji i vy budete mít pokoj. Toto je úžasné slovo. Představte si v zajetí lidi v depresi, vytržení ze své domoviny, někde 1000 kilometrů daleko v Babylonii, úplně v jiné zemi. A Hospodin jim vzkazuje, nepodlehejte depresi, stavějte domy, zakalejte zahrady, dávejte dcery a žeňte syny, ale zase tam bylo to, ta povinnost, aby se brali mezi sebou pozor. Oni si neměli brát cizozemky. A to znamená, Hospodin chtěl, aby se tam rozmnožili, aby neubejvali, aby sílili naopak, aby využili tu dobu k tomu, aby vyrostli ve větší množství. A potom je tam úžasné, usilujte o pokoj toho města, do něho se vás přestěhoval, modlete se, neboť v jeho pokoji i vy budete mít pokoj. To je nadčasové slovo, to patří nám. I dnešní ráno si můžeme uvědomit, že máme usilovat o to, aby v našich městech byl pokoj a byl klid a aby jsme se za ně modlili. Podívejme se, jak se chovají dnešní uprchlíci z muslimských zemí. Taková vložka teď, jo? Od dětství je jim vštěpováno, že Alláhovi patří celá planeta. Korán a Sunna mluví úplně jinak než Bible. Úplně jinak v této věci. Viděl jsem na internetu velmi poučné kázání jednoho amerického pastora, který hezky vysvětlil, jak to muslimové dělají, když šíří tu víru. Můžeme rozpoznávat tři stupně islamizace. Za prvé, přijetí v jiné kultuře, ale když jim podá ten asistent nebo někdo sklenku vody, tak už tím dává najevo, že se mu podřizuje. Tak to oni vnímají. To například bratr Salman Hasan. Za druhé, po usazení se na novém místě začnou šířit strach mezi obyvateli měst, do kterých přišli. A to je úplně něco jiného, než nabádá Hospodin. Džihad má tisíce forem. A tak to dělají teroristickými činy, obtěžování všeho druhu, na veřejnosti se chovají zhůvěřile, znásilňováním žen a nerespektování pravidel chování v té většinové společnosti. Vytváří ten strach, ten džihad vytváří určitou obavu. Žádný pokoj tam nepřinášejí, žádný pokoj. A třetím stupněm islamizace je ovládnutí klíčových orgánů státu a přijetí islámu obyvateli původní kultury nebo jeho naprostá tolerance. Je jenom otázkou času, kdy dojde k pronásledování nevěřících, rozumějí těch, kdo není muslim. Na internetu napsal jeden, to jsem rád, že jsem ateista. Jo, že dobu křesťanek. A se říkal, vážený pane, vy budete první. Pro muslimy jsou všichni psi nevěřící. Ať už to je ateista, to je křesťan, to je buddhista, kdo to chce. Takže na to pozor, to jsem nedal takovou vložku. Vidíte tady ten rozdíl mezi Koránem a učením muslimů a proti učením dobré? Když jsme usilovali o pokoj v těch městech, tak tam šíří nepokoj, protože to je pro ně svatá válka. A toto by Bůh nikdy nenařizoval. Já se ptám, kdo je jejich bohem. Už si odpovíte sami. Dovraždí, loupí, krade. Satan. To je satanské náboženství, já se to nebojím říct, já jsem to napsal na internetu a jsem asi už na indexu. Znovu přečtu, jak se měli chovat Židé v cizí zemi, kam byli zavlečeni. Žádná výzva k nepokoju, nebo bojůvka, nebo k znásilňování. Naopak, usilujte o pokoj toho města. Modlete se za ně k Hospodinu, neboť v jeho pokoji i vy budete mít pokoj. Uprostřed nepřátel lze šířit pokoj. Jestliže vnímáme to, že venku jsou lidi nevěřící, tak máme šířit pokoj, že se budeme za ně modlit. Modlit se za města, ne za ty baráky, jak říká vládní správně, ale za ty lidi, kteří tam bydlejí. Modleme se víc, protože je to potřeba. Můžeme si z toho vzít jako příklad. Tak, jdeme dál. A už. Znovu se vrátím k tomu textu Jeremiáš 29, verše 11 až 12. Bůh jim vzkazuje, to je to, že Bůh jim vzkazuje svůj zásadní postoj. U Hospodina jsou myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Úžasný. On dává naději do budoucnosti. Když se vezmete ten verš, nebo ty verše 11 a 12, tak to, tam je potřeba ještě vypíchnout ty věci, které tam jsou v tom. To znamená, jeho myšlenky jsou o pokoji, nikoli o zlu, dává nám naději do budoucnosti, ale z naší strany tam je taky nějaký požadavek. Co my máme zase dát Bohu. Takže za prvé volat k němu, za druhé chodit k němu a za třetí modlit se k němu a on nás vyslyší. To znamená, chce to prostě aktivitu z naší strany. Jak dnes můžeme chodit k Hospodinu, tedy k Bohu nebo Pánu Ježíši? No tím, že se dostaneme do jeho přítomnosti,
že jdeme tam, kde ta jeho přítomnost je. Pěstujeme s Pánem osobní vztah, chodíme do sboru, protože tam je uprostřed Božího lidu, eklesie, duchovně přítomný Pán Ježíš. Chválíme ho, modlíme se doma, ale i ve společenství. Tak si představuji, že chodíme k němu, ano, jdeme k ním mluvit, jdeme s ním vyprávět, jdeme se přátelit. My jsme přátelé Ježíše Krista, vážení a milí. A to je na tom to úžasné. Já si říkám, Pane Ježíši, my jsme kamarádi, ty jsi ověřil, že jsem tvůj přítel. Já se v síle Ducha Svatého snažím dodržovat tvá přikázání lásky, taky mi to nikdy nejde, ale přece si toho vážím. A takhle s ním mluvím jako s kamarádem, jako s přítelem. A věřím tomu, že i ostatní ví to taky, každý má svůj způsob. Jaké znaky vykazuje křesťan, který se v tomto smyslu stal otrokem Ježíše Krista? Podobně jako třeba apoštol Pavel nebo Jakub a další velké postavy písem. Za prvé poslušnost, neboli přijetí Boží autority ve svém životě. Pánovo slovo je pro něj nejvyšší autoritou, nad kterou se nediskutuje a nedávají se otázky. Za druhé je to pokora. Otrok jakoby ztrácí sama sebe ve svém pánu, jakoby se s ním úplně stotožnil. Ano? Pokora. To je pravá pokora. Stotožnit se s Bohem. Mít jeho myšlení. Na prvním místě jsou nároky pána, pak se stane práce na Boží roli, mojí přirozeností. Není to žádná námaha, nebož je to radost, protože pracuju pro pána. Pokorně jsem s ním spojen. A za třetí to je sebeobětování. Otrok slouží z lásky podle vůle svého pána a musí obětovat sama sebe pro něj. Musí umět. My kolikrát jsme ochotni něco obětovat pro pána. Rozumíte? Můžeme si každý zašáhnout do svědomí a určitě bychom našli věci, kdy jsme se nesebe obětovali, tak jak bychom měli, jak můžeme. Jestli oslovuje Ježíše jako pána svého života, pak to není jen nějaká fráze, ale má to vyjadřovat i můj etos, to znamená životní styl, žít podle jeho vůle. Máme v tom všichni rezervy, vážení a milí, věřím, že i toto kázání vám pomůže nastartovat, jak si znovu takový ten vítr nebo ten oheň, žít podle jeho vůle. Ale vraťme se do našeho příběhu, už skončím, doufám, že už to nebude dlouho. V evangeliích vidíme, že vývoj židovské pospolitosti se posunul, ale farizové a zákonníci nepochopili, že se mají změnit a ustoupit od lpění na Tóře, to znamená židovské mučení ve prospěch prožívání vztahu s Bohem. Oni ten vztah s Bohem netestovali, oni měli ten vztah jako Tóra, to je učení židovské, to a to dělej a bude se Bohu líbit. Ale ten vlastní vztah, ten tam jakoby nebyl, nebo nebyl na prvním místě, já nechci podezřívat z něčeho špatného. Jo? V našem úvodním textu z toho Matouše, z té 12. kapitoly, tam šlo o to, že učedníci dělají to, co se nesmí v sobotu. Matouš 12.2. Kdo to řekl, co se nesmí dělat v sobotu? Je to v 5. Mojžíšově 5. kapitole 26. Tam je napsáno, že toto činnost nebyla krádež. Oni měli takovýhle princip, to je zajímavý. Půjdeš-li obilím svého bližního, cituji 5. Mojžíšovu 5.26, můžeš trhat klasy, ale nesmíš na obilí svého bližního vstánout srp. To znamenalo, Martin by měl hektar pšenice, tam já bych byl za auta, vzal kosu a malinko si přisekal pro svoje slepice, tak to by bylo to spadně. A kdyby šel okolo a vymílal ty zrna nějaké jedlo, nebo prostě, tak by to, tak to můžu. No. Tak toto bylo zákonem výslovně dovoleno. To, co dělali učedníci, bylo povoleno. Ano? Zákon zakazoval přípravu jídla v sobotu, 2. Mojžíšova 16.22, ale zcela nezakazoval jíst. To znamená, oni jako nechystali si pokrm, oni ty zrna jedli v naturální formě. Já si pamatuju, hoši tady jsou, Buldo, když jsme byli malí, tak když byla pšenice ve voskové zralosti, tak jsme si vybrali ty zrna a začali jsme to žvejkat a ono to chvilku vydrží jako žvejkačka. My jsme tomu říkali později žvejkačka chudých, jo, protože prostě my jsme toužili po žvejkačkách. Já jsem bydlel v západních Čechách, kudově u Karlových Varů, když jsem byl jako kluk. A tam jsme žebrali, když přijeli Němci do Karlových Varů, kam jsme chodili do zhromáždění, tak byl Němec, seděl v autě, mi tuk, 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 guten Tag. Víte, nebo jak to je, už se to bude, gaugume, že chceme, no, tak oni nám dali třeba ty plochy, no, pro nás svaje, to byla hrůza, to bylo úplně vrchol. Nám Němci dali žvejkačky, my jsme byli strašně vděční, to bylo hromadu, že jo. Ale my jsme neměli, tak jsme si je dělali z tady z té pšenice. Nevím, proč učedníci jedli to zrno, asi neměli moc času, nevím. To už je jedno, prostě jedli. Tak. Pán Ježíš farizeum připomíná biblické příběh o Davidovi,
ve kterém šlo o porušení předpisů o plevech umístěvaných ve svatyni, kdy kněz Achimelek poskytl jemu a jeho družině pokrm, když byli na útěku před králem Saulem. Já to nebudu vůbec rozebírat, protože to by bylo další kázání, ale co je důležité, on jim říká Pán Ježíš toto, je to Matouš 12, 5, 6. A nečetli jste v zákoně ani to, že kněží svou sobotní prací v chrámu zesvěcují sobotu a jsou nevinní? Říkám vám, ale zde je větší nežli chrám. Je zde někdo větší než je chrám. A já říkám, že ten větší než je chrám je Pán Ježíš, vtělený Boží syn. A oni si měli uvědomit, že přišla autorita od Hospodina, ten Mesiáš, ale oni ho nepřijímali, nechtěli, nerozpoznali. Zákonníci a farizové se měli více zaměřit na samotného Hospodina, měli vůstat do jeho charakteru, než aby úzkostlivě dbali na ty poučky, zákazy, příkazy a hlídali jejich plnění. Že? Jako když tam přijde na tě bezpečný do podniku a hlídá, jako jestli nosejí brejle a helmy a takové věci, tak nějak podobně ty farizové zákonníci hlídali ty svoje lidi, ty soukmenovce snad dodržujou. To je to takový zvláštní. No? Takže Ježíš chtěl, aby měli vztah, aby prožívali to, co prožívali ty učedníci. Oni totiž prožívali pouze Boží milosrdenství, protože chodili a byli na cestě s Pánem. Oni byli na cestě s Pánem Ježíšem pořád a proto prožívali něco úplně jiného, než jenom zákazy, příkazy, ale prožívali vztah. Měli s ním vztah a cítili tu Boží lásku. Prostě je napsáno v Hozeáši 6. kapitole, chci totiž lásku, nikoli oběti. Poznání Boha spíš než zápaly. To znamená, Hospodin vždycky toužil po lásce od těch svých vyvolených židů. Poznání Boha je důležitější než přinášení obětí, ale oni se zaměřili spíš na ty oběti a mysleli si tím, že to je pořádku. No samozřejmě, navenek ano, ale srdce bylo často daleko. Tak a já už budu muset skončit. Takže na závěr řeknu toto. Už nejsme otroci hříchu, ale jsme otroky Ježíše Krista. Do této role a funkce budeme vrůstat celý život. To není jednorázová záležitost, víme to, ale je potřeba to rozvíjet. Je potřeba to uchopit. Všimněme si, že písmo nemluví o otrocích nebeského Otce nebo Ducha Svatého, to už jsem řekl. Máme tedy stát a pokračovat v díle, které tady započal Ježíš, šířit Boží království do srdcí lidí. A v tom smyslu buďme otroky, aby jsme opravdu se ztotožnili s tou Boží vůli a vstupovali do těchto věcí. Tím budeme vrůstat do charakteru našeho Pána a budeme umět rozlišovat mezi věci podstatnými pro život a od těch, které nám kazí vztah s Bohem. To je potřeba taky rozpoznat. To, co mě prospívá, to mám dělat, a co mě neprospívá a kazí ten vztah s Bohem, to odřízní ze svého života. Není potřeba to váčet sebou, pak se to kazí všechno. Na závěr připomenu si prvky, které charakterizují otroka Ježíše Krista. Poslušnost, pokora, sebeobětování. Pracujeme na tom, aby se to stalo naším životním stylem a nezůstalo jenom u slov a u poznání písma. Amen. Pane Ježíši, my děkujeme za to, že si nás postavil do jedné z rolí, kterou máme, a sice otroků tvých otroků, otroků Ježíše Krista. A my se tady rozhodujeme, nebo aspoň já za sebe, a věřím, že většina nebo všichni, tě více poslouchat, více tě respektovat, více respektovat tvoji duchovní autoritu ve svém životě. Chci být více pokorný, to znamená brát všechno, co je v Biblii. Nebrat jenom něco, co zvládá můj rozum, ale všechno, a když budu pokorný, tak budu také s tebou ztotožněn. Prostě staneme se jedním, je napsáno, že náš život je spolu s Kristem skryt v Bohu. A to je úžasná pravda. Já chci, nebo my chceme být více skryti s tebou, Pane Ježíši, v Bohu, a to je to nejlepší místo. A také nám dej sílu Duchu Svatý k tomu sebeobětování, k tomu dobré slova smyslu, kdy někdy je potřeba, aby jsme někam jeli, něco zaplatili, ten čas věnovali tobě místo ničemu jinému, a já se přiznám, že nám to někdy nejde. A tak nás posilní Duchu Svatý v tom, aby jsme byli těmi dobrými otroky Ježíše Krista v tom biblickém slova smyslu. Amen. Amen. Vedeme srdce, bez toho nemohu sám
tebe nemohl jsem žít. Nebylo kudy kam jít, tamhle čekal jsem víc, nebylo nic. Všechno si na sebe vzal, kterou jsem zemřeli vstal. Bez tebe nemohl se přijít, nebylo kudy kam jít, tam kde čekal jsem víc, nebylo nic. Všechno si na sebe vzal, s tebou jsem zemřel i vstal, když jsi mi dal. Nebylo kudy kam jít, a tam, kde čekal jsem víc, nebylo nic. Všechno si na sebe vzal, s tebou jsem zemřel i stál. Ty jsi mi dal nejzářnější dar, bankový srdce, bankový srdce. Co se ti líbí, to co ti na očích vidí, pije a touží, pije a touží, pije a dýchá. Proto co se ti líbí, to co ti na očích vidí, běží a touží, běží a touží, touším se a nepadá. Pouštím se a nepadá, tebe důvěru mám, on cestu poznává. Sláva tobě, pane, my se nepouštíme, nebo pouštíme se do tvé náruče. I když se pouštíme, tak nepadáme na dno, ale pouštíme se, pane, tobě. Tobě, důvěře tobě, jako to dítě se pouští ke svému otci, haleluja. My ti děkujeme, pane, že jsi nám zprostředkoval kontakt s otcem, my ti děkujeme, že jsme jeho děti, že jsme prostě božími dětmi, haleluja. Že máme otce, že máme domov, že máme spasitele, že máme mesiáše, že máme ducha svatého. My ani, pane, mnohdy nevíme, co máme, haleluja. Protože kdybychom to věděli, tak jsme daleko dál a daleko víc toho děláme. Protože ty nám to ale ukazuješ, tak jsme rádi, tak tě vyvyšujeme a chválíme, že nám si navzájem a děkujeme ti, že
ať přijdou do našeho života jakékoliv věci, takže ty jsi s námi, za to, že ty nám žehnáš, za to, že ty nám pomáháš, za to, že v tebe můžeme mít důvěru, za to, že ty jsi ten pevný a stálý, za to, že ty nám pomáháš, že nás vysvobozuješ, že to bychom vítězové, sláva tobě. Amen. Amen. Amen.